Příjemně dobrý odpoledne, moji milí, vítejte tady zpátky ve Šťavlavech po roce. Máme tady další ročník našeho Úslava Festu Open Air. Kapel, jak jsem zmínil, je 8. Další změnou a dalším pozitivním posunem je to, že jsme trošku zabrali širší žánrový záběr. No a k těm kapelám, které budou v průběhu dnešního odpoledne a dnešního večera a pozdějšího večera a brzké noci znít, tak určitě patří Velký oči, se kterýma dneska odpoledne začneme. Budou tady hrát kapela Maniak, uslyšíte místní Extra Band, zazní V3SK, dále Paradox, Olympic Revival Domažlice, skupina Lucie Revival a Lords. Některé z těch kapel určitě poznáváte, protože už tady zazněly. Já jsem Míra Valenta, budu vás provázet celým dnešním odpolednem a večerem a nocí. V tomto okamžiku už je připravená skupina Velký oči, který zvu na pódium. Takže my to dneska odšpuntujeme a odšpuntujeme to pornografii, hej! Ordinace spočát, ty řízení, taky beta, také futra. Ordinace ulice, hypodoktor si zpočátku veteran. Melo se zmužou! Ordinace ulice, hypodoktor si zpočátku veteran. Historika! Radši a moty, všechno vyjádří se z ropy. Myslím, že na rozproudění dnešního odpoledne to byla docela slušná zavážka. Já jsem tady zmiňoval před chvilkou, že další kapela je kapela Maniak. Zůstaneme u planku. Tím sponzorem dnešního a letošního ročníku Úslava Fest Open Air je kamenictví Otto. Druhým významným sponzorem je kovovrábění Geschwinger. A dále nám finančně pomohli Pizza Music Bar Zámecká, kontejnery Ladislav Krůta, truhlářství Hefert, AB Reality, Elval Energy, čavonictví Veselí, truhlářství Idea, Natura a Car Express. Krásné to počasí dneska, krásný to den, tak vás tady všechny vítáme, ještě se představíme jednou, protože jsme si připravili krásný tón a ten tón se jmenuje Ještě jednou dobrý, krásný den všem tady ve Šťavlavech, my budeme hrozně moc rádi, když budete sem k nám dopředu. Hej, jde se stěnej! You're in to play, big things off your prayer, what you say? Jaký mají piva dobrý, jo? A teď to se ani nehneme, ruce pod a nehybáme se. Vydržte super, mějte se krásně. Krásný dobrý odpoledne, snad jsme přichystaný. Zdraví vás skupina Extra Band Revival a tady u nás doma ve Šťávlavech na Úslava Festu. Začínáme peckou. Oáza rock a kdyby někdo chtěl tancovat, budeme jedině rádi. A jinak dělejte si, co chcete.
období, jak pouze vráží do nás kůž. Hlas ulic, hlas krve, místo chvílení. Oáza jednoucí dechy nás. Nechci stát tomu denní máva, je to zbláznivý. Troufám si říct, že jsem rád svou ruletou. Křičící zakřičí, měj se! Mějte se dál dál, zase jdu. Snad tady v té záplavě rockových revivalů nebudeme jako pěst na oko. Vlčovská! Je to rychlý, je to divný, je to hlučný, má to drive, má si hlučný, že jste ostrý, býtý, který zlomí se daj. Oceli! OK, od roku 2002 Vejčovská na scéně, píseň Sen. Jsme si přišli pro bordel, tak kde to je, kde to je, kde to je? Je tady ty vole vůbec někdo? Vymyslený zón, my teďka víme, že pořadatel není třeba v zastupitelstvu, jo? Jinak díky za pozvání, je to velká odvaha si to sem pozvat na dvoreček. Čau! Padlo to jak na papíra, pustit si rodina, a do zádu do policejní sfér, státe vyplacený, nezbraně telefony, politiko, mafios. Program pokračuje, mějte se krásně, nashledanou. No tak ještě jednou pořádně. Vejčovská! Začala hrát Vejčovská první tony, tak normální čápy, co byly na zámku, vzali Roha. Já vás všichni vítám na této povedené akci s názvem Úslava Fest za skupinou Paradox. Užijte si večer, odpoledne a čau. Všechno, co máš. Černou a bílou, ty dají spí.
večer tady ve Šťáhovech na Open Air Úslava Festu. Pokračujeme druhým ročníkem. A Revival Olympic z Domažlice tady. Zkusíme s vámi za ten čas, co tu máme, projít do Olympik od těch 60. let až po nějakou současnost. Děkujeme pánům ze zvuku, protože to bylo taky perfektní, těm zatleskejte, ty to potřebujou. Ten zvuk je špičkovej. Jasná zpráva, proč od nebe za to pávám dál. Takže ještě jednou moc krát děkujeme. Byla tady s váma skvělá atmosféra. Zase se někdy potkáme, takže ahoj. Připravenou další část našeho programu, skupina Lucia Revival, takže můžeme se do toho pustit. Přeji vám všem příjemný večer. Slunce, když stává, je mě pálí, ráno přichází a srdce ti spálí. Málo lásky, málo mám. Krásný večer, přátelé, dneska tady ve Šťáhlavech. Dáme si jednu píseň vánoční, jste pro? A mě se stýská moc, pro tebe malý dárek mám. Tím štítci a příšejí nepsaný o Vánocích. Mladá tříska a pleskne tmou a hrubý síly vzývám, snídám mi zprávy, mě hodíš tady ruch tobě spát. S láskou se půní prodíme po selvých království, za koně nechce se nechat, jsem na tom stejně mám tě rád. Jablkem nejsi, kolik palců chci zas v tobě spát. Říká, že svět je krásnej a svět je
Takže užijte si zbytek večera a mějte se krásně. LuciaRevival.cz, někdy příště, Budeme pokračovat, protože náš program, jak tady padlo, ještě nekončí, máme ještě jeden hřeb v našem programu. Zdraví vás všechny tady na Úslava Festu formace Lords a my jsme vám, jak už bylo řečeno, přivezli starý Big Beat 70, 80, no prostě... A jmenuje se to jak jinak než Case of Loving You. No a když doktor, tak si dáme jinýho doktora. It used to be so easy to give my heart away. So I'm sorry to go. It used to be so easy to fall in love again. I found out to love, but I still got the blues for you. Used to be so easy